Ještě stále je předseda olympijského výboru. Nevím, jestli předseda určitě je členem. Ano, nebo mezinárodně je členem. Je ministr sportu, takže jako jeho postavení je úžasně takový vážený. A oni si tam v tom Rusku takových těch osobností, které mají postavení, je poslouchat. Jo. To tak Petr Pála asi... Rozhodně Petr je mi sympatičtější teda, ale to je asi tou ruskou náturou, že tak vidím často hráčky být doprovázený staršíma lidma, staršíma ženama, maminkama a takovýmhle stylem jako doprovodu a zároveň koučí. Takže si myslím, že to je jiná kultura, jiná zvyky. Já co takhle vidím mezi českými tenistama, tak to jsou většinou mladí kluci nebo mladší kluci, kteří pořád s náma můžou diktovat, můžou se s náma jít zahrát, rozehrát nás, když to předpokládám, že oni asi niček nevrátí. Ale zároveň, jak říká tady pan Pála, ten respekt z nich asi budí. Ale je potřeba určitě tento respekt. Lucie Šafářová spolu se soupeřkou už jsou na kurtě, tak druhý zápas, tam 2-1 pro Česko. Lucie vlastně nastupovala i včera za dobrého stavu. To se jí moc nepovedlo, co dnes. Už může získat ten rozhodující bod? Já si myslím, že to, co dneska ona moc neviděla, ale samozřejmě i ví o tom, jak hrála